Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další díl z naší série v lese, že to bude tyjo 20. díl. Já chci, abych něco oznámit, protože včera už měl ten 20. díl vyjít, akorát, že kvůli problému s úložištěm, tak nevyšel, což je škoda, protože ten 20. díl měl být tam u posedu, v tamtom lesíku. Když jsme tam byli v zimě, což je škoda. No nic, ale my už jdeme tady dál. A lidi, takže lidi, teď tady jdeme. Tu tady je, ono pršelo, takže to pěkně asi zdemoloval. Paře, s mimochodem tady jsme včera stočili sketch. Sketch útěk z vězení, určitě se na ní podívejte. Jak tady můj brácha probíhal tou dírou velkou. Takže včera pršlo, takže všude pláto, tyjo. Jak ve čtvrtém díle v lese, bahněný rybníček. Kdo si to pamatujete? Nic. Tyjo, to vypadá hustě. To připomíná jako kytku z Plants vs. Zombies. Kdyby já tu hru nehraju. Takže. Ty lidi, tady je hodně bláta. To včera byla večer i bouřka. Takže jako. Jo, a ještě lidi, předevčírem, to bylo v pondělí večer, tak lidi, my normálně s bráchou jsme u nás jako v pokoji na chatě, a najednou můj brácha se kouká z okna a tam, tady, přesně tady na té mítině, stojí srna, kámo, a oni tady ještě to běhali, že oni chodí pozdě večer, v noci a brzy ráno, takže třeba, když jsme tady šli v 5 ráno, tak už ji tady potkáme. Tady jsou klády. Tak to můžete vidět. Takže lidi, už tady jdeme. Takže lidi, to je nová chvíze normálně. Já jako tady ten les, ono, jak tam máme ten výhled, tak tam dělám u nějakých některých videí ten konec, ten epilog, tak tam už rostou ty stromy, takže tam zarostal, tady to půjde až za 60 let, jsem taky brambora. A ještě lidi, ještě se přijmenuji na YouTube, ale můžu až za 90 dní. A jinak bych se přijmenoval ze Scout Videos. Už nebude Scout Videos, ale budu se jmenovat Matybro. Takže to bude jakože ti tady jsou. To jsou furt ty klady na ten plot tady. Tady už můžete vidět, že tady stojí taky ten plot. Ale dlouho jsem je neviděl. Naposledy jsem je viděla, jak sbírají klady na to, aby postavili plot. Tyjo, hej, ale je trošku mnoha lidí, když se podíváte. Takže lidi, teď mi volala babička na mých chytrých hodinkách. No a říkala, že si mám jít ještě nastříkat proti komarům, takže já se vám ozvu, až to půjde. Takže lidi, jak se můžete všimnout, už je tady. Jo, už jsem tady, před mě babička už dala ten spray proti klíšatům. Kámo. Tady už jsou zase ty krkavci, lidi. Já jsem šel do lesa. Tady jsou krkavci. Nebo já jako jenom slyšel a pak jsem hned zdrhl.
zapnou lidi a já už jdu zpátky, takže se vám ozvu, až půjdu tam. No lidi, toto by bylo pro toto video vše. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, video sdělejte všem kamarádům a zatím každý hezký český youtuberský čau.